Tak, já minule tady byla takový trošku půlkroužek, tak já ho zase naznačím, mně to přišlo super. A kdo tady jste poprvé, tak to je tady takový závěrečný bod. Já pokolikátý, třeba po třetí tu takhle mluvíme a budeme si tu povídat, budou nějaký dotazy ať už z publika, nebo já mám pár záložních záchytných nachystaných a mám především velkou radost, že to je jeden z okamžiků, kdy se Heureka a Zboží.cz setkávají společně nejenom ve spamovém koši na Seznamu, takže tady i osobně a to jsem moc rád. A já tady pošlu druhý mikrofon a ten vlastně tak bude různě kolovat. A než vám se v hlavě urodí nějaké otázky, tak já jsem měl ten příspěvek takový trošku katastrofický dneska. Jo? Tak já se zeptám zase katastroficky a s ohledem na biznis, ať už vyhledávačů zboží, produktových kampaní, mimo zbožáky a podobně, koho se bojíte? Potažmo čeho se bojíte? Jaký si myslíte, že v tom následujícím roce, případně 2 letech, jako nějaký velký riziko pro tady ten váš biznis? Já se nebojím. Jediný, čeho se bojím, takže mě to přestane bavit. Jakože kdyby mě to nebavilo, tak se na to vykašlu a půjdu dělat něco jiného. Nevím, zatím jsem o tom moc nepřemýšlel. Já se teda bojím pořád něčeho, docela hodně se bojím. Vlastně pořád, každý den se bojím něčeho. Ale v rámci firmy nevím, no. Teď, co jsi mě docela překvapil s tou otázkou. Já ještě teda neopravdu navážu na to, my se s Milanem potkáváme docela často na různých večírcích a tak. To znamená, není to, že bychom se jako ignorovali, tak rádi se pošťuchujeme. Ale každopádně to, čeho se bojím, no, nevím. Zkusím o tom zapřemýšlet, možná se to ke mně vrátí. Ok, klidně pošli dál, může být, že se ničeho nebojíš. To ne, to já se bojím furt, jako co jsem říkal, ale nevím prostě. Bav. Já se bojím asi toho, že bychom třeba v S-Clicku nestihli reagovat na některé ty trendy, které tady v tom segmentu jsou, ale věřím, že to se dít nebude. OK, děkuji. Tak jenom doplním Martina. Zajdeme na pivo, to mi jako není problém. Bych si aspoň jednou pošťouchnul. Mimo jiné zboží HTTPS samozřejmě umí, to znamená, pokud máte feed, tak si nemusíte bát, jo? To už zboží samozřejmě bez problémů umí. A pokud máte item ID, tak se vám to neodpáruje, takže v pořádku, HTTPS. Nicméně, čeho já se bojím? Já se bojím asi poslední dobou toho, že prostě nemůžeme najít schopný lidi, jo? Je to prostě problém a toho já se fakt jako osobně bojím, protože chceme dělat věci, víme, kam chceme směřovat, máme nějakou představu, ale bez prostě šikovných lidí to prostě nejde, jo? A tohle jako já se teď oficiálně jako fakt jako bojím a nevím, co s tím. Prostě řešíme to denně a to potvrdí David, myslím, že tady klidně kolegové. Je to problém, doopravdy je to problém a toho já se osobně bojím. Děkuju. No, já těsně na to neodpovím, protože nemám rád filozofické otázky. Já si myslím, že jakýkoliv problém je další výzva, jak se posunou dál, takže asi takto. OK, fajn. Já totiž hned mám druhou otázku, protože jsem si říkal, že tady budou nebojsové, tak se zeptám možná konkrétněji. Bojíte se Google? A to možná, Maro, pro tebe asi tolik otázka není, protože jako marketér a PPCčkař k tomu je to opět příležitost, takže to spíš na kolegy ze služeb. Bojíte se Google? Tak Seznam se může říkat spoustu jako věcí. Bojíme se Google jako samotný, jako jednotky, nebo si to mám řešit jako já pozoru na Google nákupu a tak dále. Samozřejmě spíš já se bojím poslední dobou z toho důvodu. Minulý týden my jsme měli, jako Seznam aktivně hodně řeší Evropskou komisi, ty věci, měli jsme tam nějakou přednášku a když jsem viděl, dejme tomu těch 100 komisařů, kteří prostě nějak rozhodují o tom, jak se bude v Evropské unii vůbec regulovat cenový srovnávače, hledání a celkově, tak mě prostě úplně zarazilo to, jak Google je tohle úplně jedno, který prostě si tam dostane pokud tak dále, takže ono ve výsledku, jak jim neposkytuje informace, tak tohle já se spíš bojím, že oni se nějak rozhodnou podle toho, jak si myslí, že to mají udělat a odskáčou to všechny prostě food texty, odskáčou to cenový srovnávače, že budeme regulovaní a tak dále. Tohle se jako bojím, protože Google a jeho přístup k tomuhle je prostě absolutně ignorantský a minulý týden, jak jsme tam byli, tak Seznam jako jedna ze 4 jako zemí na světě je prostě jednička na českém lokálním trhu, tak tam nějakým stylem proti tomu jako bojujeme a zjišťujeme, že to potřeba dělat. Jo? To znamená, spíš se bojím tohohle, že Google, jak je to úplně jedno, tak může tady přinést nějakou katastrofu. Jo?
Jinak, co se týče těch nákupů, samozřejmě nějakým stylem jako to dělají, může to být zajímavá inspirace, myslím si, že je to zdravá inspirace, všechny subjekty, které jsou jako podobný nám jako zbožím, tak samozřejmě se inspirujeme, díváme se, jak to dělají, každý to prostě nějakým stylem dělá po svým, my to zase děláme trošičku jako jinak a asi se toho jako nebojíme, spíš je to všechno o lidech, jo? Naučit ty lidi používat ty služby, vás bavili. Seznam je hodně lokální, chce dělat jako lokální věci, proto nikdy nešel jako mimo Českou republiku, protože chce být a je silný v těch věcech, které prostě mu dávají smysl. To znamená, spíš prostě jsme při zemi a sledujeme si naše hlavní věci, co chtějí naši uživatelé. Super, děkuju. Davide, bojí se S-Click Google? My když jsme tady šli teďka na oběd, tak jsem byl střetnut s dotazem, jako, proč S-Click, když má takovýhle tržby, proč vlastně jako nenajme další lidi, a aby mohl vyvíjet ty své funkce rychleji. A říkám, my se snažíme ty lidi najít. Jo. Včera proběhla nějaká tisková zpráva ohledně hospodářských výsledků Seznamu, takže to byla samozřejmě reakce na to. A takže bojím se taky trochu toho, že se nám ty lidi nepodaří najít. Jo. Takže my jsme teďka vydávali nějaký článek na blogu, kde jsme prostě vypsali tu hromadu pozic, co my tam scháníme. Je mezi tím mimo jiné i spousta těch vývojářů a tuším asi, kam ten dotaz směřuje. Snažíme se maximálně pokrývat to, co po nás chce trh, takže někdo může říct, jako hele, vy máte nějakou funkci, kterou prostě Google měl před rokama a my můžeme říct vždycky, my chceme to prostě, nebo my děláme to, co po nás lidi chtějí. Takže pokud prostě po nás chtějí nějakou funkcionalitu, tak my se prostě vyzobeme to, co je pro ty incidenty nejdůležitější a snažíme se to dodávat. A nebylo by řešení, když byste outsourcovali ze zahraničí vývoj? Já si představuji těch spousta spamových Ukrajinců, co mi píše, že nám dodají nějaký vývoj a spousta nejmenovaných brněnských firm, který dneska mají třeba významný jak vývojový, tak supportní centra na východě, protože tady prostě nejsou lidi a nebo nejsou ochotní pracovat za rozumný peníze a přišlo jim jednodušší, než ty Rumuny a Ukrajince vozit sem, tak udělat to tam. Tip třeba pro vás k zamyšlení? A u nás je důležitá ochrana dat, takže tady v tom jsme jako velmi obezřetný a myslím si, že něco jiného je najmout nějakého telefonistu v Indii a něco jiného prostě pustit nějaký lidi jakoby k našim datům a nechat na nich něco vyvíjet. Bezva, děkuju. Martine? My se Google ani nebojíme. Já osobně třeba se dost bojím toho, že prostě Google porazí Seznam v Čechách. Já z toho mám fakt strach a to teď myslím upřímně, nedělám si z toho teď srandu ani náhodou. Protože pro nás Seznam je docela významný partner a já bych rád, kdyby to bylo 50/50, ale bohužel už to není 50/50. To znamená, nevím, prostě aspoň u nás ne, možná u některého z vás, jo, a nám to samozřejmě vadí, stejně jako to vadí klukům. A nemyslím si, že víc lidí jako v tomhle extra pomůže, protože jako hlavní důvod toho je prostě Android. A tam podle mě jako s tím moc Seznam neudělá. A nevím, nechci být skeptik, ale já osobně to moc jako dobře nevidím. Lidi z toho se bojí Heureka, tohohletoho, protože my víme, my máme zkušenosti z portfolia našich služeb od našeho bývalého vlastníka, od Naspers, nebo současného, těžko říct, jak to teď vlastně je, to nikdo neví. Každopádně my máme zkušenosti z toho portfolia, protože tam bylo dalších 11 srovnávačů a ve všech těch zemích, kde ty srovnáče byly, je jenom Google. A my víme, že prostě když je tam jenom ten Google, tak to není úplně dobře. To znamená samozřejmě ten diverzifikovaný trafik z dvou hlavních zdrojů návštěvnosti pro nás je velmi cenný. A bude škoda, až o něj přijdeme. Super, děkuju. Já si nemohu důvod se bát Google. Super, fajn. Já když školívám vyhledávače zboží, tak tam jsou vidět meziroční změny, ale já říkám, prosím vás, uvědomte si třeba na příkladu Heuréky, jako jak vůbec je velký český internetový trh. To znamená, když jste velcí, kam vůbec český projekt může růst? A to je asi moje otázka. Marek mě nebude mít rád, je zase napůl filozofická. Jak vlastně velký může být dneska projekt typu vyhledávač zboží, Heureka zboží.cz, případně co je to, co rozhoduje o té velikosti? Co determinuje tu velikost maximální projektu? Co třeba, Martine, vás, na co vy narážíte? Málo živých lidí? No je pravda, že když záleží, jak se na to podíváte. No. Pro nás jakoby třeba je důležitý ukazatel vizic.
To znamená, my teď momentálně už jsme jako nějaký ten strop, dejme tomu, narazili, se může říct. Rosteme tak, jako roste trh a o moc víc už to asi nevyroste tímhle směrem. Pro vás dobře, stejně tak jako pro uživatele, protože samozřejmě pokud neporosteme co do kvantity, tak se můžeme soustředit víc na kvalitu. A tam si myslím, že je to správná cesta teď pro Heuréku. Jo, takže Heureka si myslí, že už víceméně narazila na aktuální strop plus minus a teďka musí pracovat v té šíři, kterou objevila. Já jsem o tom dost přesvědčený. Myslím si, že můžeme růst hlavně směrem, no jinak. Můžeme třeba v rámci toho trafiku, pokud se bavíme pouze o trafiku, tak můžeme ten růst vidět právě na těch mobilních vizic. To znamená, my spíš musíme vymyslet to, jak pořádně transformovat ten trafik z desktopu na mobile, aby zůstaly zachované konverze nebo ještě byly vyšší ideálně. To je pro nás ta hlavní výzva a to je pro nás ten prostor k tomu růstu, kterému se teď věnujeme a budeme věnovat i dál. Děkuji. Kluci, chcete k tomu někdo něco? Já jsem to, jak řekl, asi tak hodně na míru tu otázku. Já bych jenom doplnil, jako je to hodně podobný, co jako říká Martin. Jo. Spíš třeba u nás na zboží, tak za náma stojí seznam, jako nasypat tam spoustu nového trafiku lidí, ve výsledku jako asi není jako problém. My prostě spíš jako řešíme tu věc, pokud třeba tohle jako my uděláme, tak potřebujeme tu službu dělat takovou, aby jsme spíš zvýšili nějakou prostě konverze těch, kterou, respektive, aby jsme dokázali našim e-shopům, který tam prostě jsou, přinést jako lepší biznis. To znamená, spíš jako tenhle směrem teď jako my jdeme do konce roku. Samozřejmě zajímá nás prostě návštěvnost, chceme ji řešit, ale chceme ji nedělat za úkor toho, že tam prostě ten konverzní poměr se ani nehne. To znamená, chceme teď sledovat hlavně primárně, aby lidi, kteří chodí do našich e-shopů, aby prostě byli čím konverznější. To je jako nějaký asi z pohledu čísel a úvah směr, kterým jako chceme jít. Martin říkal, že v nějakém stropě, jasně, prostě do nějakého čísla to dojít jako musí, zase jako my v rámci seznamu můžeme jako hybat všude možně, ale jako zase jako k čemu nám to bude, jo, utratíme spoustu peněz a aby lidi jako vyklikali e-shopy a nenakoupili tam, to jako zase asi není cíl, který jako my chceme, proto v tomhle jako jsme zase jako na druhou stranu jako hodně opatrný. Asi Marek chce něco doplnit. Děkuju. Dotazy. Jsou dotazy? Nejsou dotazy? Tak já tu ještě dvě otázečky mám. A možná začnu od Marka. Kdybyste mě mohli říct každý maximálně 2 nějaký horký typy, který si myslím, že budou klíčový teďka v té sezóně tady pro e-shopy, čemu by měli nejvíc věnovat pozornost, 2 jenom, do Vánoc 2016. Začneš, Marku, prosím. Já budu potřebovat trošku delší čas, ale tak určitě vůbec zobrazování na mobilech, protože, jak tady bylo zmiňované, nebo hlavně Martin zmiňoval za Heuréku, že mobily nebo mobilní přístupy na Heuréku na Slovensku jsou až 40%, v Česku 30% a ten trend je stále rostoucí, takže určitě tady toto nepodceňovat, a i když se o tom mluví a Google stále straší, že bude omezovat výsledky ve full textu a takové ty kidy, tak jako něco stejně na tom bude pravdy a prostě když ten trafik přichází na ten e-shop přes mobilní aplikace, no přes mobily, tak by měl být připravený na ty mobily. A druhý typ, teď mě zrovna nic nenapadá. Stačí jeden, děkuju. Pardon. Mám taky rýmu jako Martin, jak jsme to dělali po večerech. Jo, spolu jste byli my už víme. No. Jsme stedli, jak nejsme Pražáci, tak z těch krajů. Nicméně, co třeba, ano, ty mobily, jasně, ty jako rostou a Komery dodává nějakou hezkou prostě zprávu, jak to prostě roste. Na druhou stranu my zase jako na zboží tolik to jako neřešíme. Mobily tam, kde ještě víme, že můžeme ty věci dělat jako mnohem líp. Když to vezmu jako z pohledu e-shopu, tak z pohledu e-shopu je to o té přidané hodnotě, všechno je to o té přidané hodnotě. U nás na zboží, když se na to dívám, tak po té ceně prostě lidi nejdou, zajímá je to, co jim ten e-shop dá, jak s nima pracuje, komunikuje, co jim za to dá. To znamená, pokud se na to ty e-shopy budou soustředit na ten support k tím lidem, tak je to prostě sice možná omílaný trend, ale prostě funguje. Jo? A z pohledu třeba jako seznamu, tak tam hodně řešíme nějaký, třeba ten doporučovaný obsah, jo? To znamená nějaká personalizace, doporučování a tak dále. To si myslím, že asi nějaké 2 klíčové věci, které si myslím, že můžou být inspirativní. Já souhlasím s tím, co říkal Milan, a možná ještě doplním jednu věc, a tím je brand nebo vůbec nějaká práce se značkou, protože zase jako
vidím, jak fungují kampaně všem e-shopům prostě napříč S-klikem, ale tam opravdu vidět prostě, že ten konverzní poměr u těch shopů, který prostě mají známější brand, ty uživatelé považují za důvěryhodný shopy a tak dále, tak prostě ten konverzní poměr tam je fakt takový nej. Jo, pro ty malý shopy je problém, nebo větší problém prostě přeměnit toho uživatele nebo návštěvníka v zákazníka. Takže to tam asi zmíním já. Možná se dovolím ještě tady se možná zastat trošku toho Google, co se týče práce s mobilním trafikem. Já jako tuším, proč oni touhle cestou jdou, že jo? Protože pokud prostě přes ten svůj vyhledávač budou směrovat lidi na stránky, kde se jim budou prostě zobrazovat špatně, nebudou fungovat, tak ty uživatelé nebudou s tím vyhledávačem spokojení. Takže jako, si tuším, jako proč touhle cestou jdou a asi si nemyslím, že to je nějaké jako vyhrožování. Ono to vyhrožování, samozřejmě oni říkají teďka bu, ale ono to přijde až samozřejmě později. Neříkám, že teď se to ještě úplně neděje. A když tak druhý typ, co si myslím, a možná to bude až další roky, tak já nevím, jestli se to přesně nazývá on-site remarketing. Prostě stále více, nebo celkově služby se zdražují se PPCčka, zbožáky, všechno se zdražuje. A lidi si nechávají, už když přijdou tak draho na ten e-shop, tak si je nechávají prostě odejít pryč. A nehýčkají si je tam a nevrací si je tam. Jasně. Děkuju. Nevím, já jsem to asi už všechno řekl. Tak čeho si nejvíc ceníš, co bude fakt nejvíc super? Hele, já to řeknu takhle. Já si myslím, že nám z našeho úhlu pohledu by zase hodně vyhovovalo, kdyby e-shopy do konce roku opravdu zapracovali na těch povinných parametrech. Protože je to prostě důležitý. A je to důležitý i pro vás. Vy ty parametry máte, protože prostě bez toho byste to taky nemohli prodávat. A to teď není tak na všechny z vás, já věřím tomu, že vy nám to už třeba posíláte. Ale obecně prostě nám by pomohlo, kdyby ty e-shopy to fakt posílali. Určitě by to mohli posílat i na zboží, tím to taky pomůže. A všichni pak budeme tahat k vám konverznější trafik, případně u nás si lidi budou moct nakoupit normální věci v košíku, tak aby to fakt fungovalo a ne, aby si objednali nějakou jinou variantu něčeho, co nechtěli a podobně. Takže tohle pro mě jako doporučení spíš než rada nebo prosba na e-shopy. Bezva. Děkuju. Já teďka sám za sebe vnímám asi dvě věci, které považuji za důležitý a nevím, jestli to úplně souvisí s těma trendama, co se dějou kolem mě, ale tak nějak jsem k tomu dozrál. Jedna z těch věcí je to, jak se podporují ty jednotlivý kanály mezi sebou. Protože je super jako mít ziskovou inzerci na Heurece a nebo podporovat brand a nějaký konkrétní věci dělat, ale v momentu, kdy třeba neposílám mailing, nějaký newslettery, tak pro spoustu lidí jsem neznámá značka na té Heureci, když mě vidí, tak jednoduše jsem jeden z mnoha. To znamená, že pokud je někdo už jednou mým zákazníkem a já jsem schopný mu posílat užitečné informace opakovaně, tak je to ten správný branding, který potom mě pomůže na zbožácích a díky zbožákům mám lepší výsledky, víc přístupu a víc lidí v remarketingu a tak dokola. Takže za mě jedna z důležitých věcí je myslet trošku s nadhledem na ty kanály a kombinovat je a dělat věci, které dávají smysl. A druhá věc, kterou vnímám dlouhodobě a čím dál víc u těch klientů, tak je to soustředit se na věci, které jsou opravdu důležité. Protože spousta dotazů směřuje na konkrétní drobnosti, ale které nevydělají nikomu žádný peníze. Jo, je sice jako pravda, že je hezký mít 100% spárovaných produktů, ale často, nebo ve většině případů je lepší se vykašlat na párování toho, co pro mě není důležitý a zlepšit třeba popisek toho, co pro mě důležitý je. Takže za mě jako často je to i tak, že když se na nás nebo na mě někdo obrátí s tím, že chce po mně nějakou konkrétní službu, a nevím, třeba řeší problém s dynamickým remarketingem, tak skončíme u toho, že ve výsledku řešíme SEO nebo spustíme inzerci na Heurece, která do té doby neběžela nebo tam nebyl kredit. Jo, to znamená jako opravdu hledat ty věci, které jsou důležité a které směřují k tomu cíli, který mám, a u e-shopu většinou je to vydělat peníze. Děkuju. Dotaz? Aha, a teď, ptej se. Super, já to zopakuju, protože už nemáme třetí mikrofon, takže dotaz je tady, co si myslíte a co očekáváte tady v konsolidaci českého e-shopového prostředí. Kdo se k tomu chce vyjádřit?
Za mě asi my jako z pozice agentury reagujeme na to, co přináší trh, takže to až tak jako moc neřeším. A co jsem rád, tak jakože jako co mi přijde zdravý, tak když ti, kterým to funguje, tak posilují a ti, kteří dělají věci blbě, tak potom krachnou. Jo? Že to je možná souvisí s tím, co říkal Michal o tom nějakým ekonomickým cyklu, takže to nás určitě čeká. Takže to jako si myslím, že proseje ten trh. A jinak je super, když vznikají nový, zdraví, mladý firmy, zbožáky, e-shopy, který začnou věci dělat jinak a dobře. Za mě to bude jednoduchý. My už jsme před nějakou dobou zveřejnili čísla, podle kterých to opravdu vypadá, že už nějaký pomalý, ale konsolidaci opravdu dochází. To znamená, jako přibývají shopy, ale rychleji ubývají. Takže na nějaký ten vrchol už jsme asi pravděpodobně narazili i v Čechách, ku podivu. A něco takového už se děje, ale hodně pomalu. Takže myslíš, že dochází k nějakému jako prosívání? Protože na konsolidaci já bych řekl, že spíš k nějakému slučování a ti velcí požírají ty menší, ale ty říkáš, že ti malí, že už to klesá ten počet shopů. No, těžko říct, čím to je přesně způsobený, to my úplně nevíme, ale jako víme, že v rámci Heureky ty shopy jako nepřibývají tak rychle, jak přibývaly a některý se tam prostě slučujou a tak, takže nějaká konsolidace určitě už nastává. Nevím, jestli jsme úplně narazili na úplný vrchol, ale určitě se něco taky už děje a už asi nebudeme i zveřejňovat jako čísla, že přirůstají desítky tisíc shopů za několik let, prostě nebo teda tisíce shopů za několik let a podobné věci. To už se nestane podle mě. Už teďka ten trh je přebujelej a prostě z nějaký konsolidaci bude docházet. Já jenom trošku se bojím toho, že sem pak přijdou Číňani a skonzolidují to všecko, ale to je třeba ještě k tomu strachu. Já si myslím, že ten počet e-shopů bude taky klesat, jako ta situace, která tady prostě byla, že v České republice bylo bůh ví kolik desítek tisíc e-shopů a když se to srovnalo s nějakýma číslama třeba z okolních států, tak to bylo úplně nesrovnatelně. A hlavně pokud se to přepočetlo na hlavu. A na druhou stranu nějakých nadšenců, kteří si tady založí nějaký svůj e-shop a budou chtít zkusit štěstí, tady asi bude furt dost, protože dneska tady jsou nějaké vlastně řešení, kde vy si můžete naklikat váš e-shop prostě na pár prokliků, když to zjednoduším a zkusit štěstí a tyhle řešení vám v tom jim pomáhají, že? Protože nebudu tady asi jmenovat, ale můžeš. Dobře, já to možná ještě otočím. Myslíš, že třeba dojde ke konsolidaci těch shop systémů? To znamená, že ty vidíš, že velké platformy rostou nebo to drží a ubývají takoví ti, co mají zbastlený e-shop na koleně a podobně. Je pravda, že teď mi dochází, že jsem si myslel, že to vidíš skrz PIčka, to možná bude víc na Milana vedle, že vlastně jaká je ta zkušenost toho supportu s těmi e-shopy. Já to ještě teda doplním. Zbastlený shopy na koleně asi už tolik fungovat nebudou, protože ty už dneska fakt jako neuspějou, ale dneska myslím si, že ty řešení už jsou jako docela dost chytrý a když se tam prostě zaregistrujete, tak oni vám jako raději co a jak byste se měli vyvarovat nějakých chyb a podobně, takže snaží se jako sami ten trh trošku edukovat. Mm-hmm. Takže furt budou nějaký přibývat rozhodně. Děkuju. Je to stejný úplně u nás. Nárůst tempo nových e-shopů není tak markantní, jako bylo dřív, to je jasný. Samozřejmě spoustu e-shopů přibývá, ale zase spoustu jich jako odbývá. Já když třeba jsem si říkal, proč to tak je, tak když se podívám, jaká byla e-commerce před 5 lety třeba, jo, co potřeboval e-shop, udělal se zbožáky, nějaký kampaně a tak dále. To znamená, to většinou se dokáže někdo obsloužit z domu, nebo případně se to naučil dělat to sám. Teď, pokud vám se nový e-shop a chci s tím jako fakt pracovat, tak prostě těch nástrojů a český jako zákazník je fakt tolik náročný, že prostě potřebuji se o něm prostě mailingy a tedy prostě těch nástrojů je spousta a to prostě bohužel nový e-shopy prostě zkusej to, ale nejenom uvidí, že aha, potřebuji nějaký tým lidí a tedy a to je ten důvod, proč oni jako to nedotáhnou do stavu, kdy můžou být úspěšní a fungovat dál. To je jako nějaký můj názor, proč si myslím, že jedna z věcí může do toho mít takovýhle vliv, protože už to není o nějakých 3 věcech, ale prostě jsou to desítky, o kterých je potřeba v rámci online, offlineu řešit a starat se. A pokud jsou nový e-shopy, který si myslí, že to bylo jako před 5 lety, tak prostě, jo. Ale můžeme to třeba někdo vyvrátit, ale sami, když se podíváte na vaše e-shopy, co jste dělali před 5 lety, co děláte teď a fungujete, kolik jste vlastně začali dělat nových aktivit, nových různých vertikálů, o kterých se staráte, pracujete, staráte se, to znamená, ano, to si myslím, že je ono. Mm-hmm, děkuju. Já na to nemám potřebná data, ale já si myslím, že už jsme jak kdyby v situaci, kdy ten trh si ty e-shopy protřídí sám.
protože prostě u e-shopů, kteří nemají kvalitní support, kvalitní popisky, konkurenceschopné ceny a podobně, tak prostě u nich nakupovat nebude. A oni časem zjistí, že nemají za chvíli na nájem a tak podobně a skončí sami. Bezva, děkuju. Určitě. To je přesně jako ono, jo. Jako nechci urazit žádný e-shop, není mý kompetenci to vůbec, jo. Ale třeba řešíme kolikrát s nějakýma e-shopama dobrý zboží, tady jako my vidíme trafik, my paráda, super, ale nemáme žádné objednávky a když se na to podíváme a vidíme, že tam prostě má tlačítko do košíku, prostě fakt jako, že ho nenajdeš, jo, a to jsou prostě jako věci, které jako těžko si vysvětlovat, to je prostě ten jako případ, jo. My jako zboží, Heureka a ostatní odvedou svoji práci dobře, ty lidi tam dostanou, ale prostě ty e-shopy, když jsou absolutně unfriendly, tak to je jako samozřejmě další důkaz toho, proč to třeba nemusí fungovat. Super. Další dotaz? Říkej prosím nahlas, už nemá mikrofon. Já se chci zeptat na administraci zboží a Heurek, jestli uvažujete trochu směrem k agenturám, jako, protože to teďka se přihlásujeme jako klienti. Tak já to zopakuju. Je to na zboží a na Heuréku, jestli připravujete nějaké funkce pro agentury typu asi sdílení přístupů a podobně. Tak předpokládám, že to je největší otázka na administraci zboží. Jsem tady po třetí se na to e-shopy klienti ptají. Prostě administraci teď ještě neřešíme. No. Řešíme ty věci, které jsem vám dneska představil, jsou prostě důležitější pro vás jako pro e-shopy. Teď k tomu prostě nemáme žádnou alternativu. Esky tu administraci má perfektní, jsou i tam spousta jako diskuzí, napojit se, pomoci nějak vzájemně. Teď to prostě neřešíme, teď bohužel ne. Jasný, to je odpověď. A agentury chápu, je to prostě pro agentury, je to hodně náročný, třeba to zboží, prostě tam se přihlasuješ jedným loginem. Nevadí. Přiznám tady velmi slabé místo zde. Jasné, informace to je. Martine, co vy? Jsme na tom stejně. Popravdě fakt jako víme, že to stejně jako Milan, tak prostě víme, že vás to trápí, nicméně opravdu na to prostě teď není fokus, ani trošku, popravdě řečeno. Tak ono je to asi logické, protože že jo, jak tady říkal na začátku, Vláďa přichystal, všichni mu potřebujeme vydělávat peníze, tak pro vás administrace je něco, co je sice příjemný, možná dá pryč některý otravující lidi, ty budou otravovat za něčím jiným, ale nevydělává peníze, což je pravda. Určitě. Na to bude diskuze třeba jako s Martinem. My třeba jsme to přemýšleli, e-shop, co je v administraci zboží, k čemu vlastně potřebuje admin zboží. Jo? Kdybychom si vyřešili nějaký API, tak všechny statistiky si bude řešit po své ose. Aukčit může ve feedu, to znamená admin nepotřebuje, mu stačí vlastně vysvětlit nějaký jednoduchý dashboard, kde má informace. Jo? Plus teda nějaký párování, který je chyba všech srovnávačů, že nedokážu zautomatizovat, tak aby to bylo perfektní, ale k čemu vlastně jako admin jako potřebuješ, jo? To znamená, jestli třeba jako otázka na Martina, jestli třeba tu taky přemýšleli věnovat spoustu úsilí na admin, mít tam miliardu věcí, které jim jako pomůžou, ale když se třeba bavíme s e-shopami, stejně se to taháme, statistiky od vás k nám, řešíme si to, vyhodnocujeme si to někde jinde, máme svoje nějaký chytrý nástroje, bidding, no, tak ten se buď řešíme pomocí nějakého jiného nástroje, nebo třeba feedu. Ano, třeba u Hereky to může být jiný, ale třeba když jsme to také přemýšleli, tak když nám jako ještě řekne, no my vlastně jako ho až tolik jako nepotřebujeme, maximálně nějaký párovací nástroj. Možná se tím jako tady podlamuju to, ale prostě je to třeba jeden z důvodů, proč se tomu fakt jako aktuálně a aktivně nevěnujeme. Jo. Jestli chceš na to, Martě, něco doplnit? Jo, chci. No, my si myslíme, že to je důležitý a rušit ho ani jako podle nás nejde, protože plno těch e-shopů, my jsme si to vyzkoušeli, my máme plno APIček na plno věcí a my víme, že prostě plno e-shopů není schopný implementovat vůbec žádný API nebo jakýkoliv pokus o API, takže jakoby ono to zní fajn, ale prostě reálně to není úplně možný. To znamená, jako víme, že ten admin je průšvih, jako obecně, u nás jako se tam dá sice dejme tomu nastavit možná víc věcí a vypadá to taky ošklivě, ale jako víme, prostě teď prostě není fokus na to a jen tak nebude určitě. Jasný, jasný. Další otázka z publika? Dej se. Zeptám na, co si myslíte o trendech v podstatě automatických biddovacích nástrojů. Tak Michal z nejmenované firmy, která dělá automatický biddingovací nástroj, by se rád zeptal.
Co si myslíte o automatických biddingových nástrojích? Úplně jednoduchý. Je to naše hloupost, božáku, že to neumíme na naší straně. OK. Takže ty si myslíš, že to je jenom tvoje hloupost a nemáš k tomu nějaký stanovisko vůči tomu subjektu? Když my jim to neumožníme, aby prostě naše admin nebo respektive nějaký nástroj, který jim dokáže automatizovaně prostě hlídat PNOčka, pozice a td., tak prostě pokud jsou subjekty, který fungují a dělají to, tak prostě nám to, pomůže to vlastně všem stranám. Pomůže to e-shopům, pomůže to vlastně nám jako zboží, že tomu konkrétnímu klientovi to prostě dává pod tím nějakou kontrolu, ale furt si myslím, že to je jako chyba náš, že prostě my to neděláme, neumíme, že správně bychom to měli dělat my, měla by to je Heureka a prostě ve svém chci tady automatizovaně se to hlídat a hotovo. No. Super. Co Martin za Heureku? Pro nás to není jako core business a jsou lidi a firmy, kteří to umějí mnohem líp než my, takže my věříme, že to dělají dobře. Pokud nás to nějak nepoškozuje, tak je ani neblokujeme a snažíme se jim je tolerovat. Asi tak bych to řekl. A co na to David? Protože Vláďa si bere mikrofon? Jo, David, vás se to taky týká, že jo? Každý incident by se měl zkusit, jestli mu to za to stojí, jestli se mu prostě ty peníze vrací, jestli to umí ty věci, které on tam potřebuje a jestli mu nestačí třeba nějaký ty řešení, které, pokud budu mluvit za S-Click a za AdWords, tak za ty řešení, které tam jsou. I S-Click se teďka částečně vydal nějakou cestou automatizace, součástí nástroje PPC Hit. Kdo jste s tím třeba měli příležitost pracovat před tím rokem a půl, tak možná víte, že tam byly automatické pravidla, kterými jsme si přepsali pro potřeby S-Clicku a integrovali jsme přímo k nám. Takže už dneska máte možnost prostě nastavit si pravidla typu klesla mi cena za konverzi a sniž mi bid a podobně. Případně se nechat e-mailem upozorňovat, pokud bych tomu systému nevěřil a chtěl jsem to mít stále pod svou kontrolou. A je asi logický, že my budeme tohle nějak jako zlepšovat do budoucna. Vláďo? Tak my v agentuře vítáme určitě jakýkoliv nástroj, který pomůže vydělat peníze. Myslím si, že u toho automatického biddingu je velký problém s kvalitou dat. Třeba Google sám v AdWords umožňuje nějaký automatický biddingy nebo prostě nastavování kampaní, tak jakože to necháme na něm, ale jestli jsem dobře informovaný, tak je potřeba tam mít měsíčně aspoň 30 konverzí v rámci kampaně, aby se to vůbec dalo zapnout. A to je nějaká dolní hranice, takže u těch zbožáků potom je problém v tom, jakože mít dostatek těch konverzí, dostatek dat na to, aby se dalo něco vyhodnocovat. Na straně toho e-shopu mít dostatečně kvalitní data o tom, co je pro mě zajímavý sortiment, jak je pro mě ziskový a čeho chci dosáhnout, tak není jednoduchý. A co máme my zkušenost teď z poslední doby s automatickým biddingovým nástrojem, který funguje od nejmenované firmy, tak s tím spokojenost moc velká není. Takže si myslím, jako, že do budoucna je to cesta, ale bude ještě hodně trnitá a spousta e-shopů si na tom vyláme zuby. Marku, chceš něco? Nebo se jenom tak usmíváš? Nemusíš. To jenom, že jsi poslední nemluvil, abys mě pak neřekl, že jsem tě přeskočil. Protože jinak bude další otázka. Ne, v pohodě, ale já k tomu mám úplně negativní postoj a souhlasím s Vláďou, akorát to ještě víc zveličuju. Já říkám, že ty nástroje, jednak dobře, kdybychom se bavili o nástrojích po celém světě, ale většinou jsou to nástroje vzniklé tady v České republice a myslím si, že mají velmi málo dat, aby se dokázali rozhodovat. A možná to může fungovat u nějakého velkého e-shopu, který chrlí na konkrétní produkt 10 objednávek denně. Pak se můžu rozhodovat. Ale přál bych jim to třeba nasadit na e-shop, který má 22 000 produktů, a ty objednávky jdou, řekněme, náhodně. Prostě jednou se objedná jeden produkt a další 11 měsíců už ne. A tak podobně. Pak, musíme reagovat tady, jako seriál, tohle je špatně. Tak zkus být konkrétní. A tak jako nebudu tady si říkat nějakou reklamu a je to nebudu jmenovat firmu. Klidně jmenuj, jako to můžeš, já jsem to bral z nadsázku. A oni se ty lidi nás stejně najdou. A my spravujeme shopy, které mají třeba 120 000 produktů. Funguje to fakt jako dobře. Máme z toho skvělý čísla
Já si myslím, že i, nevím teda, jaký e-shopy se stěžovaly, ale spíš máme jako opačný reakce, že konečně někdo dokáže bidovat jak na Heurece, tak na zboží. Myslím, že Milan mi dá možná za pravdu, že máme tam fakt jako dost klientů, který jako k nám přechází a spokojenost je. Spíš jsem se chtěl otázkou zeptat obráceně, protože ty věci, co jste tam měl jakoby v té prezentaci hezký, tak to bylo super. Akorát, že většinu těch věcí my dokážeme dělat automaticky a přeceňovat třeba 6krát denně. Jo? Tak otázka spíš zní, jak vy dokážete pohlídat, že dneska ta cena se hejbla třeba jenom jednou, když my jsme schopni to přecenit 6krát. To by mě zajímalo docela hodně. No a jsme právě u toho, jako co mi pomůže hýbat 6krát denně cenou, když ta objednávka třeba přijde až večer. A co když mi ten nástroj 5krát hýbne cenou směrem dolů a neměl by hýbat? Že potřebuje na to rozhodování daleko delší časový interval. Tak my si možná nerozumíme, promiň, že skáču do řeči, ale my hýbeme cenou pro kliku, což znamená, že když nás někdo přeskočí a my zmizíme z těch bidovacích pozic, tak ten nástroj je tam vrátí zpátky. Když to někdo dělá ručně, tak jak dokáže v podstatě vyhodnotit denně, jestli tam je na těch pozicích. A teď se bavím v rámci třeba tisíců a 10 000 produktů. To prostě není člověk schopný zvládnout. Jo, rozumím, ale zas, kdy vy si řeknete, že zas už máte ubírat? Jo, hele. Nástroj ubírá automaticky a několikrát denně a drží to na té pozici, na které je vidět ten produkt, třeba na Heurece na té druhé, třetí. Za tu ideální cenu v podstatě. Dobrý, já se přiznávám, že já bych nechtěl, aby jsme tu došli do rozporu, takže já nejdřív opravdu... Tady se jenom vysvětlujeme ty věci. Já jenom doplním, jako opravdu není rozpor, je to jenom diskuze, ale je to asi delší diskuze. To je v pořádku. Ne, já jsem totiž, mně to přišlo jako docela pěkný námět na celou vlastní nekonferenci, protože... Ne, hele, v pořádku. Já jenom doplním, že 17:15 máme být v Praze, jo? OK. Ne, já bych nerad, aby to bylo vnímané negativně a tak opravím svůj asi faux pas, kdy jsem tady vlastně, Michal, myslím, byl ten první, kdo přispíval, tak jsem to uvedl jako nejmenovaný nástroj, je to Bidding Tools, vlastně ostravská firma, která dělá technologii, takže vědí, o čem mluví, mají svoje data. A co tady jsou asi různý metodický náhledy na to, jak prostě do jaký míry automatizovat a jaký jsou s tím výsledky. A já to myslím zcela vážně, když říkám, že mi to přijde jako zajímavý námět zase na nějaký další setkání, protože tuším, ať nekecám, vlastně z těch technologií, co dělají, tak dělají třeba ještě UI42 SK, že jo, mají na to nějakou technologii. A já si myslím, že to je docela zajímavý trend posledního, řekněme, roku, kdy se objevuje víc tady těch řešení. A oni jsou hrozně zajímaví, jakože opravdu teď bychom se tady o tom mohli hodně diskutovat. Mají pravdu vlastně oba tábory, jak tady teďka diskutujou, protože jedni vlastně opravdu ta automatizace je mocný nástroj, je to pravda. Druhá věc, klienti mají často mizerný data a ten selský rozum třeba je potřeba do toho nasadit, což je taky pravda. A opravdu si myslím, že to jsme nakousli obrovský téma, u kterého bych nechtěl, aby nám tu diskuze vznikla nějak až jakoby konfliktně, jestli můžu. Tak, takže já s dovolením tady tuhle diskuzi zaříznu na to, že případně se můžete psát, říkal jsem mě, že když to bude hezký, tak já to řeknu veřejně, a když to bude ošklivý, tak to pošlu rovnou tomu, komu to píšete. A tamhle vidím, myslím, nějakou ruku Adama. Adame. Já se ještě jenom jednou otázkou k tomu zeptám. Já jsem spíš čekal, že řeknete v rámci jako ruční optimalizace, že pokud je to e-shop, který má v řádu stovek položek, tak je to pro vás super, protože si s tím vyhrajete. A vy jste mě jako překvapil tím, že jste řekl, že pro vás vlastně je správně tisíce a 10 000 položek v tom ručním jako optimalizování, což mě jako trošku přivádí na otázku nebo na zamyšlení, že když to budu dělat automatizovaně, tak budu mít nějakou chybu a ta chyba mě podle mě bude stát mnohem méně peněz než vy. A v tom jako mi to nedává vůbec smysl, to, co jste řekl, že pro vás je jako super 10 000 a 100 000 položek. Protože to je takovýho času, který, abych zaplatil, tak jako snad ani nevydělám. A to není člověk od nás. To je Adam z nejmenované firmy GetFound z Prahy. V pohodě. Záleží, kolik vám to opravdu času vezme.
Já nechci tady říkat, kolik jako na to potřebuji hodin, ale určitě se vejdu do jednotek hodin tady takové optimalizace. Na tolika položkách? Bavíme se o 10 000 položkách, řekněme 20-30 tisíc položek. Možná ještě co doplním tady k tomu, co nezaznělo, ať si jako rozumíme, tam je důležitý, nebo co si myslím, že Marek naznačoval, je otázka statistických dat, to znamená třeba počtu objednávek, že pokud máš velký počet položek a v něm máš 4 objednávky za týden, na tom nic moc nezměříš. Naopak to, co ty říkáš, jsou segmenty, které mají jenom stovky položek, ale oni udělají za týden tisíce konverzí, tak vlastně tam těch dat je hodně. Jakože, ale i na spoustě dalších věcí, mi to přišlo jako, že ta automatizace by mi naopak u spousty položek na prokliku dávala větší smysl. Jinak je to 1:1, jo, kdybyste nevěděli. 1:1 do záznamu. Já jestli k tomu můžu, tak myslím si, že tady byl pěkný dotaz na lidi, co si o tom myslí, takže všichni jsme se vyjádřili a tím asi jako tady tohle téma se dá i uzavřít. A jedinou poznámku, co bych chtěl říct, tak že záleží na tom, co je jako cílem té optimalizace. Pokud cílem optimalizace je dostat zboží na druhou nebo třetí pozici, které jako jsou dobře vidět a nejsou tak drahý jako ta první, tak je určitě na to nejlepší nástroj, který to pohlídá a nacpe to tam. Pokud je cílem vytvořit zisk, tak je potřeba ten zisk spočítat. A pokud ho chci spočítat, tak potřebuju mít dobrý vstupní data na to, kolik co stojí a abych spočítal to, jestli se mi to vyplatí. A jakýkoliv automatický nástroj počítá s datama, který dostane. Pokud ty data jsou špatný, tak člověk je schopný se nad tím zamyslet a říct, jako to nedává smysl. Jo, to znamená, ve výsledku stejně rozhodne to, že někteří klienti si vás najdou, vyzkouší a když budou spokojení, tak vás budou používat. Když nebudou spokojení, tak si najdou někoho jiného, stejně jak to máme my u nás v agentuře. A ten názor tady jako padl a rozhodne stejně jako trh. Takže tak za mě. Fajn. Já se dívám, jestli uvidím ještě nějaký dotaz. Tamhle. Tak co? Dotaz, řekni. Co fraudy a skripování? Dotaz. To jsou asi 2 dotazy, že? Za první, jaký je postoj váš ke click-fraudu a za druhé, jaké je ke skripování výsledků. Takže začne možná od toho fraudu? Já nevím, já myslím, že na tohle už jsme odpovídali, když jsem tu byl minule. Přesně, možná i ty se ptal, jestli se nepletu. A já nevím, no, tak jako fraudy se nám nelíbí, vám se taky nelíbí postoj. Hele, jako my jsme v průběhu té doby, a to jsou 2 roky možná, co se na to ptal, tak v průběhu té doby jsme udělali plnou úprav, ale který vám tu jako logicky nechci říkat, který by tomu měli zabránit a prostě jo, občas se nějaký fraud asi stát může, ale oficiálně my jako o nich jako nevíme, protože my se snažíme opravdu tomu předcházet. Jakýkoliv systém na světě se dá obejít. Jo, teď neřeknu ti, máme na Heurece 1% fraud pro kliků nebo něco podobného, protože o tom nevím oficiálně, takže jako asi tak. Pokud má nějaký e-shop pocit, že prostě se mu proklikalo někde něco, co se nemělo proklikat a co se občas stává, tak většinou s tím e-shopem zjistíme, že to byla chyba u něj, protože nám třeba poslal cenu za 1 korunu nebo něco podobného, nesmyslného, takže a tam logicky se na to pak kliká víc. Ale, anebo to s tím shopem řešíme nějak individuálně, ale většinou se to neděje už, takže jako asi tak. Já jsem měl jako dobrou zkušenost, když jsme třeba připravili, jsem tam, jaký velké procento to je. Nevím, fakt nevím teď z hlavy vůbec. Fajn. Tak no, co Milan a ClickFraud? My to máme úplně stejně. Jako na Heurece máme spoustu nějakých alertů, který prostě nám dokážou říct, jo, ne, ale prostě fyzicky to jako nerozpoznáme, až když se vezme nějaký e-shop, to prostě většinou buď vidíš prostě ten pík v té statistice, dokážeme to prostě díky logům dotáhnout, podívat se, jasně, protože pokud teda se jedná nějaký ten fraud, tak peníze prostě vracíme logicky, ale poslední dobu jich mnoho není. Nejvíc, můžu se říct, i před Vánocema jsme tam měli nějaký docela jako, co tam jako lítalo, ale během jednoho dne jsme prostě ho odhalili, když je to poslední dobu jako docela jako těžký, ale dokázali jsme odhalit, zablokovali, hotovo. Zboží má zablokovaný země jako Indie a spol, prostě ty máme zablokovaný, tam nic jako nepočítáme, neřešíme, ale máme nějaké své mechanismy, které říkal, jak je nemůžeme říct, já třeba i osobně určitě sám ani nevím, ale není jich jako mnoho, když jsou, tak se vyřeší poměrně rychle, buď je chyba u e-shopů, nebo vrátíme peníze.
Dobře, to byl ten click fraud a to scrapování, přece jenom dá se stahovat automatizovaně výsledky vašich služeb. Jak vy se na tohle díváte? Ptal se Jirka. Tak děje se to, no. OK. Jsi v tom v pohodě. E-shopy prostě mají spoustu nějakých svých skriptů nasazených všude možně, stahují si data, zjišťují informace, pozice. Takhle. Většinou, jako my se to nedozvíme, tak to jako neřešíme. Jo? Když se to dozvíme, tak s tím e-shopem to jako řešíme. Je tam nějaké upozornění a pak případně to řešíme na nějaký další úrovni. My to řešíme, my máme sysadminy, kteří to zhlídají. I vás se to dotklo, že už jsme vás jednakrát někde odstřihli od něčeho, myslím. Ale to znamená, jako, a to jsme nevěděli, že jste to vy, prostě. To bylo a to nebylo ani z těch produktových karet, to bylo prostě někde úplně jako, nevinně. Když máme někde nějaký trafik nebo něco podezřelého, tak to zablokujeme a pak necháme zjistit, pak se ozve ten, koho jsme zablokovali, že jsme ho zablokovali. Protože reálně jako není v našich silách hlídat, co to kde je. Jako samozřejmě, že když někdo bude chtít, tak to napíše tak, aby si prostě někdo z Heuréky něco stáhnul a my jsme si to asi nevšimli, ale většinou si toho všimneme, si myslím. Třeba tamhle pánové z Bidding Tools, nebo tak mě asi to vymluví, ale jako myslím si, že ne. Já tady ještě jako tohle tady ještě doplním. Samozřejmě pokud to je nějaké enormní, prostě, tak jako samozřejmě automatiku to máme, že dokázám bloknout, mimo jiné, tady už jsme tak Bidding Tools jsme taky blokli, když už tady jsme takhle otevřený všichni, taky to prošlo automatikou. Nicméně, jo, automatika tam je, ale pokud to je v nějakým malým množství, tak to prostě jako neřešíme. Jo. Pokud tam jsou samozřejmě už nějaký jako píky, tak ta automatika tohle pohlídá. Jasný. Já bych měl tady jeden dotaz. Jak se konkrétně Heureka staví v případě toho, že zákazník je nucený na Heureku posílat vyšší ceny, než pak má ve finále na e-shop. Je to stejně jako stavění do pozice, jako že má nižší ceny na e-shop. Já si asi nejsem úplně jistý, že rozumím tomu dotazu. Reálně podle všeobecných obchodních podmínek e-shop, když se bavím teda o e-shopu nebo zákazníkovi jako koncovým, tak e-shop by měl nám posílat ty samé ceny, které jsou na stránkách toho e-shopu. A třeba se stává, že jsou nižší, než pak, když přijde prostě zákazník přímo na ten e-shop. To se stává. Ale v rámci, já nevím, jestli si teď rozumíme, jo, jestli se bavíme o tom samém, ale prostě cena, kterou zákazník vidí po prokliku z Heuréky, by měla být úplně stejná, jako vidí na Heuréce. To je prostě povinnost. Pokud tohle e-shop poruší, stejně jako pokud poruší nějaký jiný pravidla, tak to s tím e-shopem řešíme podle standardních pravidel. Takže prostě je to, když je to pozitivní, pro toho zákazníka je vlastně pozitivní mystifikace, ale vy se k tomu stavíte stejně jako negativní. No, znovu, pokud by se stalo, že e-shop nám třeba pošle speciálně na Heuréku, posílá feed s nižšíma cenama, než má ve skutečnosti. Tady posílá, já se bavím konkrétně v případě, který jsem zažil, on posílá vyšší ceny na Heuréku z důvodu politiky jeho výrobce. No tak to je špatně. To nám je jedno v tuhle chvíli, prostě nesmíme má zákazníka. Primární je zákazníkovi říct, co se opravdu děje a kde je. To znamená, to je špatně. Pokud víte o takovém případu, tak nám to nareportujte a to budeme řešit. Protože... No. Zapomněl. Ne, no tak reálně je to prostě špatně. Tohle není dovolená praktika, dřív nebo později na to stejně přijdeme, že se nás na to někdo zeptá. Buď to bude vaše konkurence, pokud teda to chápu správně, anebo to bude nějaký zákazník, který se nás na to zeptá, nebo někde upozorní v nějaký diskuzi a podobně. Reálně, jen pro vaši info, reálně my samozřejmě monitorujeme i sociální sítě, monitorujeme toho poměrně dost, aby jsme získali hodně zpětné vazby a věděli, co se děje na trhu. To znamená, tyhle informace se k nám dřív nebo později stejně dostanou. Jo, já se ptám za to zákazníka, se vás zeptám Jasně, okay, děkuju. Dobrá. Přátelé, já myslím, že hodina už pokročila. Tam ještě někdo mává, ale já bych chtěl poslední dotaz, fakt, protože... Jo, prej hokej, oni říkali hokej, já jsem to slyšel. Na hokej kašlu, já chci domů za rodinu. A jenom jsem se chtěl zeptat, jestli ty zbožáky pracují nějakým způsobem s tím, když je třeba cena za metr čtvereční a ten shop vlastně prodává celý balení. Tak já to zopakuju, ať to máme na záznamu, že jak pracovat, když máš cenu za nějakou jednotku, například metr čtvereční dlažby. Ono záleží, co to je přesně jakoby za sekci a podobně. Právě proto jsem se bavil už jsem dvakrát dneska o těch povinných variantních parametrech. Pokud jak to řeknu jinak. My postupně definujeme pro každou sekci, kde to jenom trošku dává smysl, nějaký povinný variantní parametry.
pokud to bude třeba rozměr metry čtvereční pro, nevím, kachličky, pro něco podobného, tak to tam budeme mít a ten e-shop by nám to měl posílat jako informaci parametrickou o té položce. Pokud nám to pošle, my jsme schopni s tím nějak pracovat. Pokud ne, tak s tím schopní pracovat rozumně nejsme a samozřejmě tam se pak děje to, že ten člověk, ten uživatel koncový se proklikne do toho e-shopu, aby si zjistil, jak to tam vlastně je. Tím pádem a občas se proklikne samozřejmě do víc shopů. Když mu tu informaci dáte už na Heuréce, tak máte větší šanci, že prostě ten uživatel provede tu konverzi u vás, než že si půjde prohlídnout 4-5 shopů, aby si porovnal, jak to vlastně je. Asi tak, víc vám k tomu neřeknu. Milan pokybuje. Jo. Super. Jo, to je úplně jako stejná jako logika. Je to prostě na nějakých nastavených pravidlech. Jo? To je stejný. Na toho jsme jako řešili nedávno. Prostě metr za plot, ale ten plot prostě se prodává minimálně v balení 5 metrů. To je prostě přesně ono. Jo? Jasný. Super. Tak jo, tak tohle byla poslední otázka. Já vám všem děkuju, že jste přišli. Děkuju Zboží.cz, který podpořilo tu dnešní nekonferenci. A máme tradiční předávání květin, tak nás tady zulíbáme.